Ahoj všichni, jmenuji se Charles Woods, jsem anglický učitel a chtěl bych mluvit něco o přízvuku angličtiny, takový rozdíly mezi češtinou a angličtinou. Tak, budu mluvit o zvuku T. Jako v angličtině. To je prostě vzduch, jo? T. Thomas. Telephone. Jo? Jako, jestli dělám takové věci v češtině, třeba to je takhle. Tomík. To je takový anglický zvyk, jako prostě používáme ten zvuk t. A úplně stejné je p. Jako p, o Patrick, o Penelope, o Pure, vždycky se vzduchem. V češtině, jestli dělám stejně po, nebo parek, nebo něco takového. Tak prostě, aby to bylo jasné, nejdůležitější věc, že prostě v angličtině musí být ten vzduch vždycky. P. Tak když říkáš něco v angličtině, kontroluješ, jako p. Že tam je právě ten zvuk, jako p. A tak dále. No, to je asi všecko. Kontroluješ, jo, kontrolujete. Myslím, to je asi nějaký rozdíl, že Čechy mají takový problémy s tími. A vlastně lidi z slovenských zemí. To je fakt české. No, doufám, že bylo zajímavé. A doufám, že ještě bude nějaký video o češtině a o angličtině, takový rozdíly. Kdyby měli nějaký zájem, napište prosím a budu se snažit. Tak byl já, Charles Wood, English teacher. Jo, to asi všecko.